Trhač. To bude nějaký obranář tohle. Vždycky zkontroluje zadky, jestli něco neupustili. Nazdar. Bobuďáku. Trošku. Se uklidnili. Za chvíli si pohrát celý den, to bude díl. Co je krakené, co po mně lezeš? Jeden jí kouše do přední nohy, druhý do zadní. Bobino, ty nebudeš učit lovit, ty si sama nic neulovila ještě. To je magla, jsou oběhá 4 děti. Ještě jednou hlídáme já tady. No aby se prosím tě, no ty chceš taky si hrát, jo. No a jednou si umíš hrát, ty, lumpe. No. Co mě koušeš, já nejsem štěně. Ono mě kousla normálně takhle. No, ale mě taky teď kouše. No, ty chce hrát? Ty si na starý kolena, stará kráva si budeš hrát s dětma. Tenhle je živej takový, ale hodně. Má si nejvíc síly. Jak se nám do mě běhají, viď? Tohle motorní. Zase můj palec. Bobino, ty mě hlavně nekousni do palce. Když se tady hodně střídají, podívej. Nazdar. Tak dupou. Au. Jau. No on si dá patku. Tak mu pomož. No on se musí sám odháknout. Co mu budu furt pomáhat, se je postižený nebo co? Já vidím poprvé Bobinu si hrát. To se naučí ještě. Jeden na přední a druhý na. No, teď si hraje takovou. To natáčíš, jo? Ty to máš bez zvuku. No. A já jsem byl komentářem. Tak nemluv.